Do základní školy Ivana Sekaniny chodí 570 žáků. Většinou bydlí v okolních domech a často si hrají nejen před nimi, ale i před vstupem do nedaleké školní budovy. Když se podíváte tady na tento prostor, tak si řeknete, že si zaslouží něco lepšího. A to nejenom, když se děti chystají na vyučování, ale taky, když mají svůj volný čas, ať už po vyučování, po školní družině, nebo když jsou venku s kamarády. V projektu Zelená porubě chce vedení proto zkultivovat celý tento prostor, obnovit asfaltový povrch a nastříkat na něj hrací prvky, aby tu děti mohly hrát třeba piškvorky anebo skákat panáka. A kromě toho chceme tady instalovat lavičky právě na žardiniéry v tomto nádvoříčku. Kdy děti sedí na tom studeném kameni, tak chceme, aby tady měly nějaké sedáky a máme představu, že budou designové ve tvaru pastelek, protože i naše škola má pastelky v tom logu. Podporu mezi žáky i rodiči si škola už předjednává. A jak ředitelka Miroslava Bukovská, celý projekt Zelená porubě vnímá. Myslím si, že je to moderní, je to skvělé, ale nevím, jestli je opravdu tolik angažovaných občanů, že jsou někteří, kteří jenom nadávají, místo aby se řekli, ano, může se udělat toto, může se udělat toto, půjdu do toho, takže spíš couvnou a nejsou tak aktivní. A možná i tím učíme naše žáky, aby se zamysleli nad tím, jaké je jejich prostředí a aby ho se snažili vylepšit.